Takže máme tady Norwegian, Boeing 737-800 z Osla. Tam přilítává sem do Prahy na letiště. Vidíme přistání. Krásný přistání. Gratulace. Tak uvidíme se, až bude přistávat Katar, tak čus. Tryskáč nějaký, nevím odkud přiletěl, ale prostě tryskáč, který právě přilítává a uvidíme, jaký má přistání. Nádherný přistání. Ano. Tak a uvidíme se za chvilku. Uvidíme se, až bude přistávat Qatar Airways A330 z Dohy do Prahy. Že právě se k nám blíží ten Qatar A330 z Dohy do Prahy. Taky. Z Dohy do Prahy, no. A pak poletí nazpátek do Dohy. Tak těšte se. Tady budeme. Tam už můžete vidět. Lidi, doufám, že tady bude krásný přistání. Jeho krásný přistání může být, ale neslibuju vám to. Tak teď bude přistávat. Tady je. No už tady je, právě nad letištěm. Tak a chceme vidět jeho přistání. Václava Halavy z Praze. Tak to bylo pěkně hladký přistání. To bylo pěkně hladké přistání. Já se tady s váma už loučím. Doufáme, že se vám video bude líbit. A odebírejte můj kanál, dávejte lajky. Tak čau.